Tak na vyžádání jsem přišel dneska o práci, takže můj flek přebírá Honza Bořil. Díky Davide, díky Davide. Takže Přemo, gratuluju ti k titulu. Byl jsi fantastický, co nám k tomu povíš? No, bylo to těžký, jako několikrát jsem tam dneska kluky podržel, bylo to těžký, oni jako byli strašně rvaví, jo. Do posledního okamžiku nám to chtěli urvat, ale my jsme prostě tím týmovým výkonem dokázali. Já si taky myslím, bylo to těžký, že jo. Byli jsme jednoznačně nejlepší. Za tohle sezonu, ale jednoznačně. Myslím si, že ty jsi byl asi, si převyšoval, že ty jsi dokázal tu mužstvo vždycky to stmelit, vyhecovat, víš, vždycky. Ta jako, podpora kluku byla strašně velká. To ani mě neodradilo to, že jsem prostě dostal jenom jeden zápas, jo. Prostě říkám, ty vole, kovy musí se kousnout, ty vole, přijde tvoje chvíle, tak já doufám, počkej, že teďka Spartu. A řekni nám teď všem, kolik dostal gólů. Co si pamatuje, jedna střela, dva góly. To rozbitý, jedeme živě, kovy, musíme, jedeme. Dobrý, nic se nestalo, jedeme dál. Kovy, pojď nám ještě něco říct. Co, zasloužili jsme si ten titul? No jasně! A proto šampion! Šampion!